Prasová dobrá na Americe 1390, jste před zvoučkami 06. Dobrý den, Emirates 139, různě dobré kontinu proč. Emirates 139, runway 06, clear to land, wind 06, 0 degrees, 8 knots. Runway 06, clear to land, Emirates 139. Tak to ne, ty vole, já nemůžu chodit, já jsem v obráci, půjdu to.